jste sešli. Byl bych rád, kdyby se zúčastnil. Tomasely přikývl. Proč ne? O'Donnell probíral v duchu jména. Je třeba pozvat šéflékaře Harveye Chandlera, dál by tu měli být Billy Rufus a Roy Benz. Odmlčel se. Ano, a Charlie Dornberger. Může být užitečný. Kolik jich je? Správce zkontroloval zapsaná jména. 6 včetně tebe a mne. A co Lucy Grangerová? O'Donnell chvilinku mlčel. Potom souhlasil. Dobrá. Ať je nás 7. Program? Tomasely držel stále tušku připravenou k poznámkám. O'Donnell zavrtěl hlavou. Není zapotřebí. Na pořadu je jediný bod. Změny v patologickém oddělení. Vyslovení jména Lucy Grangerové vyvolalo u O'Donnella malé rozechvění. Připomnělo mu jejich včerejší schůzku. Byli spolu na večeři, na kterou ji pozval na klinicko-patologické konferenci. V palmové zahradě hotelu Roosevelt vypili napřed koktejly a v klidu pojedli. V příjemné, uvolněné náladě si vyprávěli o sobě, o společných známých, o svých zkušenostech v medicíně i mimo ní. Po večeři zavezl O'Donnell Lucy domů. Nedávno se přestěhovala do Benvenuto Grange, což byl velký moderní blok v severní části města. Pozvala ho. Vypiješ u mě doušek na dobrou noc, viď? Přenechal zaparkování vozu uniformovanému vrátnému a následoval Lucy ke vchodu. Vyjeli naleštěným tichým výtahem do 5. patra a zahnuli do chodby obložené březovým dřevem. Jejich kroky tlumil vysoký koberec. Pochválně pozdvihl obočí a Lucy se usmála. Skoro to nahání strach, že? I na mě to stále ještě působí. Odemkla dveře a stiskla vypínač. Příjemné tlumené světlo zalilo elegantní obývací pokoj. Po otevřenými dveřmi zahlédl ložnici. Namíchám něco dobrého, řekla. Stála obrácena k němu zády. Ve skleničkách cinkl led. O'Donnell se zeptal Lucy. Nikdy si nepomýšlela na vdavky? Ne, odpověděla přes rameno. Někdy jsem přemýšlel, proč, přiznal se potichu. Důvod je strašně jednoduchý. Od té doby, kdy jsem byla požádána o ruku, uplynulo moře času. Lucy se obrátila a přinesla připravené nápoje. Podala O'Donnellovi jeho sklenku a se sebou se usadila v křesle. Trochu se zadumala. Když tak o tom uvažuji, měla jsem příležitost, abych pravdu řekla, jedinou příležitost, která přicházela v úvahu. No, byla jsem tehdy velmi mladá. O'Donnell usrkl ze svého nápoje. Odmítla si. Chtěla jsem v medicíně něčeho dosáhnout. Měla jsem medicíny plnou hlavu. Touha po uplatnění a vdavky nějak nešly dohromady. Lituješ? Zeptal se střízlivě. Lucy uvažovala, ve skutečnosti ani ne. Dosáhla jsem svých vytoužených cílů. Mnohé odříkání se mi bohatě vyplatilo. Je samozřejmé, že se někdy zamyslím nad tím, jak by se mi život vyvíjel, kdybych se tehdy rozhodla jinak, ale to je konec konců lidské, ne? Taky si myslím. O'Donnell byl podivně dojat. Vnímal hloubku Aně, obklopující Lucy. Měl pocit míru milovnosti na příchodu domů. Měla by mít děti, pomyslel si. Máš stále ještě stejný pocit, co se týče vdavku a medicíny? Zeptal se. Už dávno jsem přestala být dogmatická, usmála se. Alespoň něčemu jsem se naučila.
O'Donnell uvažoval, jaké by bylo z jeho hlediska manželství s Lucy. Našel by lásku a vyzrálo v něm. Nebo běžely jejich dráhy příliš daleko a příliš dlouho paralelně, takže by se nedokázali změnit a přizpůsobit. Zdůvěrnili by a zdomáčtěli jejich rozhovor. Nebo by se točili kolem událostí v nemocnici. Večeřili by s chorobopisy na stole a diagnostické problémy by řešili při zákusu. Našel by snad místo svatyně jen pokračování medicíny a svedení práce. Víš, že jsem si vždycky myslel, že máme mnoho společného, řekl nahlas. Jistě, Kente, přesvědčil Lucy. Mnohokrát napadlo to též i mě. O'Donnell dopil sklenku a vstal. Oba si naznačili daleko víc, než prozradila slovo. Potřeboval čas k rozmýšlení a k rozumné úvaze. Jednalo se o příliš mnoho a nechtěl se rozhadovat opravdu. Nemusíš spěchat, Kente. Jestli chceš, zůstat. Lucy vyslovila své pozvání zcela prostě. Bylo mu jasné, že jestli zůstane, záleží další na něm. Část jeho mysli mu napovídala, aby zůstal. Ale obezřelost a zvyk zvítězil. Vzal jí za ruce. Dobrou noc, Lucy. Máme o čem přemýšlet. Lucy stála ještě ve dveřích bytu, když se dveře výtahu za ním zavřely. 6. kapitola. Pozval jsem vás, oslovil O'Donnell skupinu kolem konferenčního stolu, protože potřebuju vaši podporu ve velmi naléhavé záležitosti. Přítomní pozorně naslouchali. Z těch, které dal zavolat, přišli všichni až na Roybence, který měl naplánovanou operaci kýly a nemohl se uvolnit. Pokračoval. Všem nám je dostatečně známa situace na patologii. Jistě se mnou souhlasíte, že jde nejen o personální, ale zároveň i o lékařský problém. Jaký problém? Ozval se Charlie Dornberger. Porodník si jako obvykle nadspával čivu. Nevěřím svému sluchu, Kente, kam míříš? O'Donnell jeho reakci očekával. Věděl, že Dornberger a Pearson jsou staří přátelé. Zdvořile ho požádal Charlie, buď tak laskav a nech mě domluvit. Hned svůj záměr objasnil. Metodicky probíral příčiny, které zdůvodňovaly nezbytnost řešení. Opožděné dodávání lékařských zpráv, rostoucí rozsah služeb, které jsou od patologického oddělení vyžadovány, a své pochybnosti, že je Joe Pearson může zvládnout sám. Uvedl incident s pacientkou Billa Rufuse a ten jeho pravdivost potvrdil. Pokračoval informacemi, které mu dopoledne sdělil Roybens. Reprodukoval rozhovor s Pearsonem a vylíčil jeho odmítavé stanovisko k návrhu na přijetí druhého patologa. Jsem přesvědčen, že potřebujeme dalšího lékaře, který by Joevi pomáhal. Prosím vás o podporu návrhu na jeho přijetí. Chodem patologie jsem pochopitelně také znepokojen, ozval se bezprostředně po O'Donnellovi šéf-lékař Harvey Chandler. Jeho slova vyzněla jako právnicky závažné prohlášení. Jako obvykle jeho nejprostší projev měl přídech mírné pompéznosti. Jenže vzhledem k pocitu Joea Pearsona je situace velmi svízelná. Je přednostou oddělení a musíme se vyhnout jakémukoliv počínání, které by podrývalo jeho autoritu. Zcela správně, odpověděl O'Donnell. Právě proto potřebuju pomoc zvláštního charakteru. Zabubnoval prsty na desku stolu, jako by chtěl svá slova zdůraznit. Potřebuji přesvědčit Joea Pearsona, že změny na jeho oddělení jsou. Mně se nijak nelíbí, jak tohleto domlouváme, ozval se Billy Rufus. Proč, Billy? O'Donnell si všiml, že Rufus má dnes jednu ze svých méně výrazných vázanek, byla jen tříbarevná proti oběhu.
Myslím, že nás několik, kteří jsme se zde sešli, nemá právo mluvit o reformách na patologii. Rufus se rozhlédl po ostatních. Párkrát jsem se tvrdě srazil s Joem Pearsonem, jak všichni víte. Totéž se stalo i většině z vás. Ale přesto nejsem ochoten připojit se k nějaké tajné klice, která ho chce vykopnout. Oudan byl rád, že Rufus užil těchto slov. Byl na ně připraven. Prohlašuju, zdůraznil, že já ani kdokoliv jiný nemá nejmenší úmysl, jak bylo řečeno. Podíval se vyčítavě na Rufuse. Vyhodit doktora Pearsona. Jeho ujištění bylo přijato se spokojeným souhlasem. Podívejme se na to takhle, pokračoval O'Donnell. Prakticky všichni souhlasíme s faktem, že náprava poměrů na patologii je nevyhnutelná. Vezměme jenom dodávání histologických nálezů. Při bezprostředně nutném chirurgickém zákroku znamená každý den zpoždění zvýšené nebezpečí pro nemocného. Víc nemusím dodávat. Do rozhovoru se vmísil Harry Thomason. Dovolu si připomenout, že každé zdržení váže nemocniční lůžko, jež naléhavě potřebujeme uvolnit. Pořadník pro přijetí nových pacientů je stále hodně dlouhý. O'Donnell převzal opět slovo. Uznáte se jisté, že bych mohl celou záležitost předložit výkonnému výboru. Odmlčel se. Budu-li ovšem okolnostmi donucen, bez váhání jej svolám. Víte však sami, co by se mohlo stát. Joe sám je jeho členem. Jak ho známe, diskuse by znamenala vyložení karet. Jestliže svůj názor prosadíme, co získáme? Dokážeme Joeovi Pearsonovi, že už není schopen vést své oddělení. A z lékařského hlediska i jinak ohrozíme svou autoritu i pověst nemocnice, jak správně řekl Harvey. O'Donnell myslel také na to, co ostatním nemohl povědět. Že váží i Pearsonův vliv na starou gardu ve správní radě a politické následky, které by mohlo násilné řešení vyvolat. Neříkám, že s tebou souhlasím, ale co tedy navrhuješ? Zeptal se Charlie Dornberger. Svou otázku podtrhl obláčky kouře, jež vychrlil právě rozdýmaný čibuk. Rufus zavětřil. Lidičky, pospěšme si, za chvíli se tu udusíme. Prosím tě, odkud dovážíš ten velbloudí trus, Charlie? Všichni se rozesmáli. O'Donnell se rozhodl, že vyloží upřímně a otevřeně svůj plán. Navrhuji, Charlie, aby ses pokusil, jako zástupce nás všech ostatních, s Joem Pearsonem rozumně promluvit. Ne, to nemyslíš vážně. Doktor Dornberger reagoval přesně tak, jak O'Donnell pokládal. Byl odhodlán přemluvit jej za každou cenu. Charlie, vím, že jsi Joeův dobrý přítel. A proto jsem tě sem pozval. Jen ty ho můžeš přesvědčit. Jinými slovy mám provést váš válečný plán, řekl Dornberger suše. Charlie, nejde o válečný plán, věř mi. Doktor Charles Dornberger váhal. Všichni ho pozorovali a čekali na jeho vyjádření. Přemítal, zda má udělat to, oč jej O'Donnell žádá, a nebo jestli to udělat nemá. Bojovali v něm dva protikladné city, přátelský vztah k Pearsonovi a odborný zájem o dobro nemocnice. Neuspokojivý stav na patologii ho nijak nepřekvapoval. Už nějakou dobu jej tušil. Oba incidenty týkající se Rufuse a Neubence, které O'Donnell uvedl, jim však opravdu otřásly. Dornberger věděl, že O'Donnell svolává porady jen ve vážných a naléhavých případech. Názory primáře chirurgie vždycky respektoval. Charles Dornberger si přál pomoci Joeovi Pearsonovi. Bylo mu upřímně líto starého patologa. Chtěl zadržet lavinu, která se na něho valila. O'Donnellova slova, že nemá v úmyslu Pearsona vyhodit, byla zřejmě zcela upřímná a i ostatní je přijali jako závazná. Kdyby byl prostředníkem, možná, že by Joeovi přece jenom pomohl. Dornberger se rozhlédl a zeptal se,